Exotic Beats. Amen, začneš niekoho soudiť, tak pamatuj, že každá mince dve strany má. Každá kniha má obal, ale jej obsah už musíš poznať sám. Hrana nepadá, ale obe strany málo kdo zná. A dokud obe nepoznáš, tak nemáš právo soudit nás. Žijeme v trochu divným světě a závisl celkem velký defekt. Slyšel jsem, že se denně slyším petem, upít si po svým stromem a až pak můžeš na mou větev. Nediv se, že jsem pořád v nervech, každý zkouší, co se do tebe vejde. Jejich oči se lesknu jako perleť, vrana k vraně sedá, ojebe a odejde. A je málo komu otevírám dveře, jde o princip, ten závisí na důvěře. To chodí se do před práh, jako by dali klistýr, no je, posílám se otýče, jako jeho vysvět. Těma real budu klidně chlastat Rizling, lepší než poslouchat pohádky jako Disney. Chtělo by to kyanit, vyhubit ty krysy, ale pečlivě v kanále pořád slyším. Zase slyším, jak mě řeší za rohem, kdo jsem, co dělám, že mám problém, nevím, vypadá to, že jsem sám. Dvě strany mince, jedna dobrá, druhá špatná, kolem mě kronika temna, jsem jak Riddick, betně sám. Neřeším lidi, co si myslí, že jsou něco víc než já, jenom proto, že vnímám svět zdola, oči do kořán. Miluju život, nebudu ti v tomhle lhát, a až se jednou sejdem, tak ti možná podám ruku. Díky za lidi, kteří vyšli sami z hejna Chris. I když to bylo někdy zlý, jsem váš PTG. Jsem jako Adam Jensen ke slunci a z pekla pryč. Augmented mind, vždycky divný, nikdy slyš. Dneska už vím, kdo mě zničí a kdo dodá mi ten správný klid. Okolo tisíc lidí, žádnej zájem, prostě nic. Hůl ještě nelámu, nebojí, zlomím o tvůj ksik. Pak se řeknem, kdo je král a kdo levná byš. Každá mince má dvě strany, věrnost prověří many. Many ti vylečí rány, nebo tě potopí záhy. Nade mnou lítají brány, čekají, co bude dávno. Zjistil se tváří jak známý, až bude nej, už mě zraní. Otravní jak hraní straní, otravní jak něco hrají. Popraví tě svoji zbraní, otráví tě jejich hlaní. Nikdo neslyší tvý řvaní, zjistí, že tady jsi sám. Najednou dojde tě, že jsi byl pro ně jenom ten klaun. Nebudu soudit, nechci tady být ten souzemnej, hey. Klidně mi říkej, jsou se kartr, ty vybarantu. Ne, a naše společnost mi připadá tak basic a pisty. Poslouchaj názory jiných dejsi. A ty říkáš, že nejsi, neslyším co, že nejsi ten basic, tak proč se chováš jak debil? Ty nejsi Jay-Z, mikrofon, gledu dejsi. Do ruky gana, potom hlavu, ustěl si. A než začneš někoho soudit, tak pamatuj, že každá mince dvě strany má. Každá kniha má obal, ale její obsah už musíš poznat sám. Hrana nepadá, ale obě strany málo kdo zná. A dokud obě nepoznáš, tak nemáš právo soudit nás.